krávo. Dobře, zapíklo přední kolo. A ty jsi vyskočil, tak jo! Ty vole. Jo! Je škoda. Jo. Jo. Tak to je. Já jsem to přijel poprvé a my se to bude hlubá, ale. Už vidět, jak jezdíme, tak taky na úce, jo, všichni, jo. No, jde, kučí, jde. Napínali jsme. Ona se potom dostane voda a bude to dobrý. Já to vidím. Já myslím, že to je Robert. Já bych chtěl takhle ty klacky. Ten čurák! Já ho zabiju.